Ahoj! Uvidíte, jak je to jednoduchý. Přesně, říct to až do konce. Tak já skočím pro... Ani. Dneska pro... Nechoď. Škoda se rozhodla, že vyskou... To není auto pro blondýny. Já nemůžu otevřít kufr. Nedělá se to zevnitř? Počkej. Jo, děkuji. Aby se kapota leskla, je dobré leštit dvakrát do roka. Ahoj, já jsem Pepa a tohle je Názvy vašich aut jsou také hříčka. Takže Škoda strč prst skrz prst? Není parkování jako parkování, Pedro. Ale teď se to tady budeme... Sorry? Jasně, a teď jsem to zrovna... Pedro, promiň. To teď Pedro. Už to zase nedal. V dnešním díle si ukážeme, jak se na takovou testovací jízdu můžete přihlásit i vy a co vás na ní bude čekat. Takovou, promiň, Kubo, řekni to bys takovou. Obrovská výhoda je přenosnost mezi auty, takže se nikdo ani neumaže. Páďo, sníh. Víc. Myslíš, že tady jsi škodovce jí? Ty možná ne. Ať nás nikdo nevidí hlavně. Když tak to byl tvůj nápad. No tak to jasný. A jako furt natáčí? Kamera jde. Aha. Nezapomeňte sledovat YouTube kanál Škoda Auto České Budějovice. Díky, čauko. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj. A jedeme. Medvěd nejde. Nastup si. To je trapný, jak se mě počeš ti jednou rovnou. Kolo,